Milí diváci, teď jsem v Olomouci a vracím se zpátky do Prahy. Jedu z Horního Benešova, jsem jel do Bruntálu a z Bruntálu jsem jel do Olomouce. Za každou chvilku, za pár minut má přijet vlak přímo do Prahy, mezi 8 a 9 budu konečně doma v Praze. Takže zatím mějte a další streamy už budou ode mě spokoje, jako vždycky, takže zatím čus.